Dobrý večer, přátelé. Je tomu 20 let, co dopadly první bomby na Bělehrad a na Srbsko a Černou horu, na zbytku Jugoslávii. Bylo přitom porušeno mezinárodní právo aktem, do kterého jsme vstoupili 12 dní předtím. Od té doby na to porušuje neustále mezinárodní právo. Jsme tu proto, abychom si zapomínali, abychom vzdali čest mrtvým, kterých tehdy během bombardování zahynulo 2500, z toho 500 civilistů a z těch 79 dětí. Já bych rád předal slovo panu poslanci Jaroslavu Foldynovi. Děkuji a dobrý večer. Moc vás tady vítám. Dobrý večer, bratře i sestry, kdo jste došli z Srbie. Není to nic veselého, že se tady scházíme. Není to žádná politická akce. Je to uctění památky těch, kteří se stali obětí agrese. Obětí agrese paktu, ve kterém jsme i my a o kterém jsme si mysleli, že to je pakt, který nás bude bránit. Ale oni se zmýlili. Zmýlili se tenkrát, když šli bombardovat jednu malou zemi uprostřed Evropy, aby převrátili politickou situaci, aby odvrátili něco, co sami připravili. A já si myslím, že když někdo porušuje mezinárodní právo, aby využil své síly a tlaku k tomu, aby na tom něco získal, tak je to agrese a musíme to odsoudit. Scházíme se tady před bývalým velvyslanectvím státu Jugoslávie, státu, který už dneska neexistuje. A my jsme se většina z nás narodili v Československu, taky ve státu, který už vlastně neexistuje. Tak máme hodně společného. Těch 100 let máme velmi společných. Budovali jsme svoji samostatnost v rozporu s Rakouskem, Uherskem a s velkými evropskými státy. Museli jsme velice vážit své slova, cedit krev, abychom vznikli. A dnes se tady scházíme, vy, Srbové, my, Češi, abychom vzpomínali na to, jak nejsilnější armáda světa chtěla pokořit jeden malý národ. Ale my už jsme, Češi a Slováci, tohle zažili. V roce 1938 nám chtěli, abychom byli na kolenou. Sešli se v Mnichově, dohodli se o něčem a sebrali nám 15% území. Tenkrát nás ještě nevybombardovali. Až za chvíli, až za rok vás, Srby a Černohorce, tehdejší Jugoslávce, okamžitě vybombardovali. V rozporu s mezinárodním právem, s tím právem, který oni sami postavili a sepsali. V rozporu s Washingtonskou úmluvou, jak funguje pakt NATO. V tomto rozporu oni využili situace, připravili jakýsi račak, jakousi událost. I to jsme zažili. I to jsme všichni zažili v historii. Ano, byly tu glivické události a potom byla druhá světová válka. Dneska jsme zažili račak a potom bylo bombardování a pak přišlo uloupení části Srbska, kterého my se nikdy nemůžeme vzdát, našeho Kosova. Jenom proto, že pár sobeckých lidí, kteří mají velkou moc, se snaží vnutit celému světu svoje myšlení. My se tady scházíme ne proto, abychom deklarovali nějakou politiku. My se tady scházíme proto, abychom deklarovali slušnost a dodržování mezinárodního práva. A víte, jak je to strašně štve? Víte, jak jsou dneska agresivní, protože jim ujíždí jim vlak. Podívejte se, co se kolem nás v té Evropě vlastně děje. Snaží se nám vnutit nepřátelství mezi jednotlivými národy. Nehledí na to, kdo je viníkem. Chtějí oni určovat, kdo je poražen, kdo je vítěz, kdo je viník. A to si přeci nenecháme líbit. Proto musíme přijít každý rok a vždy, když je to nutné, dát najevo, že prostě s něčím nesouhlasíme. 2500 lidí, kteří byli výsledkem toho agresivního bombardování, 2500 mrtvých Srbů a Černohorců, to přeci stojí za to říct ne. My nechceme, aby se takové věci opakovaly. Tisíce zraněných, miliardové škody na majetku. A oni říkají, my prosazujeme právo, spravedlnost, demokracii.
ale když jste porušili všechnu tu právo a spravedlnost a demokracii. Kdo zabil tu tříletou milici Rakeš 17. dubna? Či to byla kazetová bomba, která spadla v Batajnici a v koupelně zabila malou dívku, které dneska by bylo 23 let? Bylo by jí 23 let, nikomu nic neudělal. Kdo se za to omluvil? Nikdo. Neslyšeli jsme jedinou omluvu. Neslyšeli jsme jediný pardon. Dokonce jsem zaslechl, že ministr zahraničních věcí Německa dneska říká, že to bylo správné. To my máme aspoň prezidenta, který řekl, ano, byla to chyba. Ano, já si vážím toho, když někdo řekne, udělal jsem chybu. A já si vážím pro toho našeho prezidenta a vůbec si nevážím německého ministra zahraničí. A vím, co od nich můžu čekat. A bojím se toho, co bych se mohl ještě očekávat a stát. Proto jsem rád, že nás je tady plno, abychom vyjádřili nějaký svůj názor. Nejsme tady za nějaké politické strany, každý možná máme nějaké tričko, ale dneska ho neukazujeme. Dneska jsme přišli jako občani tohoto státu říct, ne, my už jsme tohle zažili v roce 38, pak přišel rok 39 a my nechceme, aby rok 99 se opakoval a my nechceme, aby se tady opakovali další Iráky, další Libie a další věci. My prostě chceme žít, chceme, aby jsme se mohli bránit, když jsme napadeni, ale nechceme nikoho napadat. A proto jsem velice rád, že jste přišli a moc vám za to děkuju. A to je všechno, co jsem dneska k tomu chtěl říct. Děkuju vám. Chci připomenout, že dneska to není politická agitace, že nás tady odprava doleva hodně přes všechny barvy politického spektra v České republice. Rád bych dal slovo dalšímu poslanci parlamentu České republiky, panu Václavu Klausovi mladšímu. Dobrý večer, dámy a pánové. Já budu trošku jiný křičet než poslanec Foldyna a taky na něj navážu, když říkal, že tu nezastupujeme žádné politické strany. Tak já tady tu flem nezastupuju. Za druhé, vždycky jsem byl odpůrcem takzvaného humanitárního bombardování a v roce 99 jsem demonstroval tady na tomto místě jako učitel. Takže teď jsem po 20 letech rád přijal pozvání pana poslance za Zasvomína. Je to 20 let, řeknu k tomu jenom pár věcí historických. Srbský boj o nezávislost, tak inspirující pro naše předky na začátku 20. století zahájil velké přátelství českého a srbského národa. Málo se ví, že prezident Masaryk utíkal do ciziny se srbským pasem. Máme historii meziválečnou, máme rok 68, kdy vždycky Srbové tehdejší Jugoslávie stála na naší straně. Já skutečně nesouhlasím s tím, že ta neuvěřitelně složitá a krutá válka měla mít jenom jednoho viníka a nesouhlasím s tím, že výsledkem bylo bombardování nemocnic, obytných domů, vlaků, civilistů, fabrik a dalších věcí. Musíme se dívat dál, naše vztahy, myslím, jsou v současnosti čím dál lepší a s úctou a s pietou vzpomenout nevinných obětí před 20 lety. Děkuji vám. Musíme poděkovat taky oběma našim prezidentům, panu Klausovi a panu Zemanovi za to, že tu ostudu, co rozpoutal Schwarzenberg uznáním Kosova, oni neprohloubili tím, že by tam neudělali velvyslanectví. Díky jim. Během bombardování těch 78 dní, které provádělo společně 19 členských států NATO, bylo 12,5 tisíce lidí zraněno. Byla pobita noční směna veřejnoprávní televize RTS v Bělehradě. Nejvíc byly poškozeny města Aleksinac, Kuršumlija, Sorodulica. Mnoho lidí přišlo z střechu nad hlavou. Bylo rozbito 25 tisíc budov, zničeno 470 kilometrů dálnic a 595 kilometrů elektrického vedení. 14 letišť, 19 nemocnic a poliklinik, 18 školek a jeslí,
69 škol, 176 kulturních historických památníků a 44 mostů. Celkové ztráty jenom na nemovitostech se odhadují na 30 až 50 miliard dolarů. A dalších 50 miliard dolarů jsou ztráty z výpadku výroby. A jedna ambasáda, ta čínská. Jo, a čínská ambasáda byla bombardovaná asi proto, že se tam prý měl schovávat Miloševič. Bylo vypáleno 420 tisíc projektilů, 1300 tomahavků, to jsou ty křídlaté rakety, tak byly vypáleny na Srbsko. 37 tisíc kazetových bomb, to je munice, která je zakázaná. Bylo stříleno taky ochuzeným uranem, takže v tom, té oblasti je zvýšený výskyt karcinomů. Jak jistě víte, před tím bombardováním byla provokační akce Rambuje, která se tvářila jako mírové jednání. A když Srbové, respektive Jugoslávci, na všechno přistoupili, tak ta bába Albrightová a Holbrook tam prostrčili ještě další požadavek a to, aby Srbsko mohlo být okupováno zeměmi NATO, aby se tam mohla jakkoliv projíždět armáda, kterou Srbové budou živit, šatit a ubytují zadarmo. No to bylo nepřijatelné, takže Jugoslávie odmítla ten požadavek a následovalo bombardování. Oni totiž bombardovat chtěli. Ne, že ne. Oni nejednali o míru. Oni jsou to váleční zločinci. Bába Albrightová patří do toho gangu Clintonova. Já bych teď dal rád slovo jednomu pražskému Srbovi, poradci pro Balkán Milutinu Kličovi. Dámy a pánové, český a slovenský bratři, už vám mojím vlastním jménem jako Srb, který žije s vámi tady bez mnoho 10 roků, děkujem, co jste tady s námi, co vědíte vaši úctup k našim obětím zbombardovaným 99. roce. Děkuji za vaše pochopení, děkuji za vašu slušnost, co rozumíte, že se z té distanci od 20 roků zpět lepší dá vidět, co se stalo. Jak jsou média to zmanipulovali, ta fakta před tím bombardováním, jak jsou to falešné zdůvodňovali. Z té distanci do 20 roku to vypadá, musíme nějak souhlasit jinak. Je to odložno jinému úchlu rozsuzovaný. Chtěl jsem se navázat na slovo Jaroslava Foldyny na TV Prime. Tak mi stojí na srdci, když říkal, my jste zlomili Srbové. To je pravda, to jsou fakta. My Srbové jsme taky, jako i Češi a i lidi ze Slovenska, malý národ, bezmalo cca do 10 milionů. Zažili jsme otomanskou imperiu, bojovali jsme 500 let a na konci jsme se dostali do svobody. Zažili jsme, jako i vy, Hitlera, bojovali jsme, měli jsme velké oběty a na konci jsme se dostali do svobody. NATO udělalo velkou chybu podle mojich osobních názorů. Jako co jsou uměli říct, že Osama bin Laden spojenec, a potom pochopit o několika let, že to není spojenec, tak jsou na Balkáne shodnotili nějaké národy za spojence a já se obávám, že dějiny ukážu, že to nejsou opravdoví spojenci evropských národů a taky ani NATO svazu. To si dáme, že si budoucnost sama prosuzi a ukáže nám, jestli já mám pravdu, nebo jestli jsou ta fakta správna. Ještě jednou, děkuji všem slyšným lidem, kteří jsou tady s námi. Děkuji za vaše rozumění, děkuji za vaše pochopení, co se stalo bratskému srbskému národu. My Češi, lidi ze Slovenska a Srbové jsme bratři a navždy zůstaneme bratři. Nech si žije Česko-Slovensko a Srbsko bratství. Děkuji vám. Já bych poprosil teď pana europoslance Kohlíčka, který tehdy, kdy začalo bombardování, byl v té delegaci, která odjela do Bělehradu. Já bych to opravil, já jsem byl před 20 lety a jedním dnem tady na těchto místech.
Utekl jsem z poslanecké sněmovny, kde probíhalo zasedání, a šli jsme společně s některými i z vás k americké ambasádě. Ti vynikající leduchové založili všechna okna fošnami, ani vrátného tam nenechali, a před ambasádou nás čekalo 20 českých policistů. Ti od nás převzali petici proti bombardování a potom jsme říkali, a kam dál? No přece nejsilnější evropská armáda NATO je německá. Šli jsme tedy k německé ambasádě. Tam jsme také skandovali, Němci se tolik nebojí, ti neměli okna založená fošnami. A pak jsme přišli sem. Tady nahoře v prvním patře byl Joko Stojičič, vypil jsem si s ním čaj a říkal jsem, my jednoznačně protestujeme proti jakémukoliv zásahu proti Jugoslávii. Je to nesmyslné, je to nehumánní a my jsme jednoznačně proti. Vypil jsem si čaj, on říká, nedáte si ještě něco? A říkám, ne, musím dolů. A tady už si policista psal, kdo vlastně organizuje tu demonstraci. Tak jsem přišel tady do těch dveří a říkám, napište si mě, tady máte poslanecký průkaz. Druhý den, první den bombardování, jsme znovu šli. Ještě jednoho kolegu, Dalibora Matulku, jsem sebou svedl a šli jsme znovu k americké ambasádě, šli jsme naspátek, stejný problém, stejný závěr, stejný policista, stejná poznámka. Podívejte se do archivu, tam najdete jméno Jaromíra Kohlíčka jako organizátora těchto dvou demonstrací. Já si myslím, že to jasně říká, kdo byl v té době a kdo je do dneška skutečným zástupcem našich lidí. Kdo si uvědomuje tu obrovskou historickou paralelu mezi českým srbským národem, kdo si uvědomuje, kdo za Rakouska, když čeští vlastenci chtěli studovat mimo Rakouskou říši a nedostali pas, kdo jim pomohl. Konec konců Edvard Beneš také studoval ve Francii. Studoval v 80. letech. Víte, jak je zapsán na prefektuře? To je něco jako cizinecká policie u nás. Lieu de naissance, místo narození, Kožlany v závorce Serbii. Když měl srbský pas, nemohl být přece z Čech. A já si myslím, že to je věc, která nás zavazuje, abychom i nadále podporovali my, Češi, kteří jsme, bohužel, v NATO a kteří jsme v Evropské unii, teď nevím, jestli naštěstí nebo bohužel, abychom podporovali úsilí srbského národa o jejich územní integraci a o co nejširší spolupráci, protože oni si to zaslouží a my také. Děkuji. Děkuji panu europoslanci Kohlíčkovi. Rád bych pozval k mikrofonu bývalého ministra zahraničních věcí z období právě, kdy došlo k tomuto konfliktu a který se krásně podepsal tou mírovou iniciativou spolu s řeckým ministrem zahraničních věcí. Pan Jan Kavan. Dobrý večer. Jak řečeno, já jsem tehdy byl ministrem zahraničí a 19. března mě volal tehdejší generální tajemník NATO Javier Solana o víkend a oznámil mi, že v nejbližších dnech dojde bombardování bývalé Jugoslávie, protože Miloševič nevyhověl ultimátu, který mu dala Aliance ten předešlý prosinec. A chápe, mi říkal Solana, že jsme v Alianci teprve týden a že jsme nováčkové a že jsme nebyli součástí Aliance, když to ultimátum bylo vydané, ale teď jsme už členy na to, a takže si přeje, aby vláda České republiky ten akt, vojenský akt bombardování proti Jugoslávii odsouhlasila. Tak jsem se spojil s tehdejším premiérem, dnešním prezidentem, který hned svolal vládu. Vláda se, a to už i detaily znáte, bylo mnohokrát publikováno,
byla k této věci nejednotná a hovořili jsme mnoho a mnoho hodin. A nakonec i to půlnoční ultimátum, teda půlnoční závěrku jsme nestihli, musel jsem požádat o další hodinu odložení, takže v jednu ráno nakonec hlasováním vyjádřila vláda podporu pro přelety, ne nutně tedy pro tu vojenskou akci, ale pro povolení přeletů nad územím České republiky. Ale, jak jsem říkal, vláda byla nejednotná, pokud si pamatuju, aktivně tu akci podpořil jenom jeden ministr, tři byli proti, včetně zde přítomného bývalého ministra zdravotnictví Ivana Davida. Další dva nebo tři se zdrželi a ten zbytek jsme argumentovali, že ve chvíli, kdy nám Solana řekl, bombardéry jsou už na letištní ploše, stejně to nezastavíte, k té akci dojde, tak jsme uvažovali o tom, jak co nejdříve ji zastavit. A takže jsem hned na místě domluvil s tehdejším premiérem Milošem Zemanem, že mi dal právo se spojit s jinými ministry zahraničí členských států Aliance a zkusit najít aspoň jednoho partnera pro dohodu, pro iniciativu, pro mírové řešení, pro ukončení bombardování. A mě už bylo 70 let, takže já jsem to si pamatuju. Já neříkám, že jsme z toho venku. Jarda Foldyna tady před chvilkou zmínil, že Miloš Zeman nedávno to prohlásil za chybu. Jenom říkám, že jsme na to reagovali tou česko-řeckou mírovou iniciativou, protože řecký tehdejší ministr zahraničí George Papandreou byl vlastně jediný ze všech ministrů zahraničí Aliance, které jsem oslovil, který byl ochotný se domluvit na veřejné akci, která žádala Alianci ukončení bombardování a k příměří. Bohužel ministerstvo zahraničí, jak tady, tak v Řecku nám to sabotovali nebo zdržovali, takže to chvilku trvalo, než došlo k podpisu. Byla čirá náhoda, že jsem v tu chvíli byl na oficiální návštěvě Čínské lidové republiky v Pekinu a den, kdy jsem odjížděl, tak mě ministr zahraničí Číny říkal, za pár hodin sem přijede Papandreou, což jsem netušil. Na základě toho jsem se rozhodl o den tam zůstat déle a na české ambasádě v Pekinu jsme tu iniciativu podpořili. To pak umožnilo některým českým novinářům a politikům, například Michal Žantovský to nazval tu iniciativu pekingskou kachnou, a snažili se to kvůli tomu zesměšnit, anebo dokonce nám podhazovat, že za tu iniciativu stáli Číňané, nestáli. Byla to čistě... Byla to čistě česko-řecká iniciativa. A musím říct, že když to bylo tady ignorováno, tak v Řecku, v Jugoslávii a v dalších zemích, ale dokonce i v některých aliančních zemích, jako Norsko, ten text byl oceněn a byl promítnut i do textu o příměří, částečně i do rezoluce Rady bezpečnosti 1244, která uznala integrální jednotu celé Jugoslávie, to znamená, že i Kosovo bylo vnímáno touto rezolucí jako součást Jugoslávie. Proto podle mého například uznání nezávislosti Kosova tehdejší vládou, kdy ministr zahraničí byl, jak to bylo zmíněno, Schwarzenberg, na jejich výletě v Teplicích, bylo podle mého porušení rezoluce 1244 OSN. Ještě bych zdůraznil to, že mandát OSN nebo Rady bezpečnosti OSN nebyl této akci dán, tak z hlediska mezinárodního práva znamená, že ta akce byla nelegální. Někteří argumentují, ano, byla nelegální, ale byla legitimní. To je taková hříčka se slovy, ale je to důležité. Argumenty těch, kteří tvrdí, že to bylo legitimní,
je postavený, myslím, na čtyřech argumentech. Jeden tu zmínil Jarda Foldina, to je ta hra v Račaku, kde byli nalezeni mrtví a tvrdilo se, že ty jugoslávské vládní jednotky vtrhly do té vesnice a ty civilisty postříleli. To byla americká verze tohoto incidentu. Pak se zjistilo, že to byly do civilních šatů tedy převlečení lidé a na jejich rukou byly ještě stopy střelného prachu, takže zcela evidentně nešlo o civilisty a lidi, kteří krátce předtím stříleli. Dalším argumentem bylo genocidní operace Otkova, již zcela evidentně nedošlo, vypolování vesnic obývaných kosovskými Albánci a vysoký počet obětí na straně kosovských Albánců. Já jsem si teď nedávno četl takovou kanadskou studii, kde argumentoval kanadský generál, že ten původní argument, že tam bylo 100 000 obětí, byl nesprávný, falešný, že jich bylo maximálně 2 000. A on dokonce došel k závěru, že na to se nechalo oklamat a dokonce píše, nakonec bombardovalo špatnou stranu. Ještě poslední poznámku, tady teď byla zmíněna na začátku teze Václava Havla, že šlo o humanitární bombardování. Já si pamatuju, pan prezident Havel to popřel a tvrdil, že takovýto výraz nikdy nepoužil, že to byla jakási novinářská zkratka. Já jsem si to tady našel a on v rozhovoru s francouzským novinářem použil výraz, že, cituji, nálety, bomby nejsou vyvolány hmotným zájmem. Jejich povaha je výlučně humanitární. Domnívám se, že tedy ta humanitární bombardování je zkrátka těchto slov poměrně výstižná a přesná. Takže děkuju vám moc krát za to, že jste sem přišli. Děkuju organizátorům, že mě pozvali. Děkuji za vaše slova a vzpomínky. Já bych se přivítal hosta ze Srbska, pan Pavle Lučič, přijel z Bělehradu a má tu ten krásný autobus, který zpíval hezký písničky sentimentální z první světové války. Takže pan Pavle Lučič. Pomaže Bohu, bratře i sestre. Poštovaní národe české. Vážený český národe. Poštovaní građani Praga. Vážení občané Prahy. My, potomci ratníka Srbije 1912-1920. My, potomci bojovníků srbských z roku 1912 a 1914. Došli jsme v Česku, da se poklonimo senima strádalých u Olmoucu. Jsme přijeli do Čech, abychom se poklonili padlým, kteří tady zůstali ležet po první světové válce. Gavrilu Principu i njegovim prijateljima u Terezinu. Gavrilu Principovi a jeho přátelům v Terezíně. I strádalom národu Srbije u Jindřichovcima. A obětem srbského národa obecně. V táboře v Jindřichovicích. Ano, v Jindřichovicích je ten tábor, kde jsou pohřbení srbští zajatci, kteří tu byli za první světové války. Da pozdravimo prijateljski národ Češke. Pozdravujem český bratrský národ. Da podržimo sve vas i organizatore koji su večeras organizovali ovaj skup obeležavanja krvave agresije. Tak chtěli jsme vám všechnyma dát podporu, abyste prostě, protože jste přišli dát úctu padlým žrtvám jako na to bombardovaný, který samozřejmě bylo velice nespravedlivé. 70 građana Srbije večeras vás podržava. Podržava vás cela Srbija. Ubili su na milicu. Ali ne znaju da danas u svetu nema jedna milica, ima hiljade, ima stotine hiljada, ima milione milica. Usadili su im se u glavu. Smrviće im njihove mozgove. Nikada više
nikada više nećemo dozvoliti ni jednu milicu da izgubimo. Nigde u svetu. A vas molimo da ne dozvolite da se klica zločina razvija nigde u svetu. A mi, srpski i češki narod, živimo u prijateljstvu, dobro nam došli u Srbiji, u svakom momentu mi imamo krst, ikonu, kolevku i vrata otvorena. Dobro došli! Myslím, že jste rozuměli velmi dobře, že nechceme žádné nové mrtvé děti nikde po světě, už od té doby jich už byly 100 tisíce. Chtěl bych připomenout, že po bombardování nebo na konci bombardování se sešly strany NATO a jugoslávské armády v Kumanovu. Tam došlo k mírovým jednáním, ale pak se ukázalo po letech, že vlastně ta strana NATO to nebrala vážně, tu dohodu. Tam bylo slíbeno Srbům, že se prostě policie a vojsko vrátí na Kosovo, že to bude jenom dočasně obsazené. A jak jistě víte, v roce 2008 došlo k dalšímu porušení mezinárodního práva uznáním nezávislosti tzv. Republiky Kosova, což je stát, který je řízen gangstry. Normálně válečnými zločinci a gangstry. Prezident je zločinec, vedený mezinárodním zatýkačem. Harabina, místo předseda vlády, je prokazatelně několikanásobný vrah a zločinec. To je dnešní Kosovo. Já bych teď dal rád slovo Ivanu Davidovi, bývalému ministru zahraničních věcí, zdravotnictví. Vážení přátelé, já si vzpomínám na to jednání vlády, kdy jeden z členů vlády prohlásil, že se jedná zcela jednoznačně o agresi ve smyslu mezinárodního práva. Tedy o něco, co nemá z hlediska legality mezinárodním právu žádnou oporu. Bohužel ty tři hlasy proti a dva, kteří se zdrželi, nestačili na to, aby ten návrh na souhlas s přelety a s vedlejšími efekty, jak se říká v té vojenské hantýrce, a znamená to civilní oběti, nepodařilo se to zamítnout. Nedávno jsme slyšeli, že to byla chyba, můžeme se tak na to dívat, ale já si myslím, že to bylo selhání. A to selhání bylo přesto, že bylo zřejmé, že se tomu bombardování nedá zabránit tím, že by vláda vyslovila odpor. Přesto si myslím, že vláda odpor vyslovit měla a riskovat konflikty za těchto podmínek prostě proto, že by to posílilo morální integritu. Já se k tomu vyjádřím ještě v tom smyslu, že asi za 3 týdny jsem byl na jednání evropských ministrů zdravotnictví v Aténách, kde na mě čekal český velvyslanec v Řecku a řekl mi, že budeme muset na letišti počkat 2 nebo 3 hodiny, protože do hotelu se nedostaneme, neboť v ulicích je 1 milion demonstrantů, kteří protestují, 1 milion Řeků, kteří protestují proti agresi, proti Srbsku. Takový odpor jsme tady nezažili. Řekové, myslím, ze všech národů nejpodstatněji protestovali proti bombardování Srbska. Protože tady už zaznělo hodně faktických informací, já bych si dovolil několik obecnějších poznámek. Nevím, jak je to dlouho, kdy Evropská unie dostala Nobelovu cenu míru. Údajně proto, že existence Evropské unie brání válkám. Já se nepamatuji na války v době před
Evropskou unii. Jsem z poválečné generace, ale toto zcela jistě byla válka a Evropská unie v ní měla svůj podstatný podíl, zejména některé státy. George Orwell nepřeháněl, když v románu 1984 dal do úst ideologům oné perverzní země, o které ten román je, heslo, že válka je mír a svoboda je otroctví, jak někdo připomíná, a také heslo, že v nevědomosti je síla. Je to geniální od tohoto autora, protože my všichni víme, že v nevědomosti opravdu je síla, ale je to síla těch, kteří stojí proti nám a že se tomu musíme bránit. Řada slov dostala úplně jiný význam, protože i současný režim zachází se slovy zvláštním způsobem. Někdy to připomíná onu novořeč z románu 1984. Například slova pravda a láska. Pravda je dnes označována jako dezinformace. Dezinformace je označována jako zpráva. Výlevům nenávisti se říká komentář. Kdo neprojevuje požadovanou nenávist k Rusku, je označován jako proruský. My jsme se tady ale sešli proto, že si to chceme pamatovat a chceme o tom říkat i dalším generacím, co se tady dělo proto, aby se to neopakovalo. Neuvěříme, že pravda vítězí, protože pravda je to, co vítězí. Hodně se teď mluví o svobodě. Proto ten hon na takzvané dezinformační weby, proto ten boj Nobelovou cenou ověnčené Evropské unie proti takzvaným dezinformacím na YouTube, Facebooku a dalších sociálních sítích. Jako po každé válce jsou i v Srbsku dodnes vidět jizvy. Pamatuji se, že jsem se byl asi před 15 lety podívat s přáteli srbskými ve městě Valjevo na nově rekonstruovanou nemocnici a ptal jsem se, co to je za zvláštní díru ve fasádě vedle okna na novorozenecké oddělení. Řekli mi, že to je postřepině bomby. Větší jizvy jsou ale na duši, jak mi řekli přátelé Bělehradu. Na duši srbského národa, který se sice nikdy nenechal zlomit, ale ty události před 20 lety ho značně poznamenaly a také to, jak se k ním zachovaly jiné evropské státy. Na tomto místě ale připomenu taky známého významného českého a srbského lékaře Rajko Dolečka, který až i při své dlouhověkosti až do konce svého života bojoval za srbský národ a na pravdu o tom, co se v Srbsku dělo. Nakonec mi dovolte parafrázi jednoho cynického hesla. Ta parafráze ale vůbec není cynická. Zní: nepřátelé našich přátel jsou naši nepřátelé. Svět patří národům a ne těm, kteří chtějí ukrást jejich svět. Děkuji za pozornost. Děkuji. Já bych chtěl pozvat k mikrofonu paní Janu Wolfovou, kdy byla v Bělehradě. Dobrý den, přátelé. Je pravda, že před 20 lety
přišla vláda s tím, že máme hlasovat pro tehdy přelety a akci NATO. No, mám svoji rodinnou historickou zkušenost, kdy Čech s babičkou, jeden nepřežil Mauthausen a druhý přežil 6 let Ravensbrücku, protože odmítli, jako Němci, odmítli býti Hitlerovi povůli. A tehdy jsem si řekla, já to prostě chci vidět, já chci vědět, jestli mám hlasovat a jak. A požádala jsem Jardu Foldynu, kolegu senátora Doubravu a další, a my jsme prostě do té války odjeli. Já jsem tam viděla, poprvé v životě jsem viděla, jak se zvoní na nálet. Jsem poválečné dítě, to pro mě byl první šok. Viděla jsem tam ty lidi, kteří nám říkali, proč? Vždyť vy jsme vaši přátelé, proč nám to děláte? A taky jsem viděla ten jejich humor, když zastřelili letadlo a psali všude, víte, my jsme fakt nevěděli, že je neviditelný. Prostě byli to naši kolegové, naši přátelé. A já jsem tehdy z té války přijel a to, že jsem samozřejmě hlasovala proti s těmi dalšími 6 sociálními demokraty, dostali jsme velký černý puntík, že jsme si dovolili být proti i dokonce Miloši Zemanovi a já jsem moc ráda, že dneska prohlíd a že už má zase stejný názor jako my s Jardou, ale říkala jsem si, přece musím něco udělat. A tak jsem tehdy rozhodla, že přivezu na prázdniny, na klidné prázdniny 1000 jugoslávských dětí. Když jsem to vymyslela, tak jsem měla na kontě nadačního fondu celkem 3000. A teď pozor, byli to Češi, Moravani a Slezané, kteří během 3 týdnů dokázali sezbírat 14 milionů. 14 milionů na to, aby sem pozvali srbské a celkem jugoslávské děti. Takže já jsem přesvědčena, že jako národ se vůbec nemáme za co stydět. My jsme jako národ jasně řekli, co chceme a co si myslíme, že tuto agresi považujeme za agresi a že ji odmítáme. My jsme tady pomohli 1000 jugoslávských dětí, které měly krásné prázdniny po válce. A můžu vám říct, že co mě všecko jsem přežila. Viděla jsem bombardovat Jugoslávii, viděla jsem zničenou čínskou ambasádu. A vůbec, víte, co mě vůbec nejvíc dostalo? Když mi tady malá srbská holčička, který bylo 7, a já jsem se jí zeptala, jestli se jí tady líbí, řekla jedinou větu. Moc se mi tu líbí, protože si můžu vzít vody, kolik chci. A já už nechci, aby nikdy v životě nemuseli děti říkat, že si mohou vzít vodu, kolik chce, a aby byli znova ve válce. A proto jsem tady. A moc vám děkuju, že jsme tu všichni. Děkuji, paní Volkové. Rád bych pozval k mikrofonu paní Evu Novotnou se sdružení Ne základnám. Do letošního dubna spadá řada pro nás smutných výročí. Dnes tady vzpomínáme na další z nich. Byli to politikové, které volíme, a díky jejich rozhodnutí jsme se ocitli na straně agresorů. Byli to politikové, kteří naší zemi učinili součástí té zločinecké organizace NATO. Nikdo z lidí nerozhodoval o vstupu do NATO, ani o bombardování nám přátelské země. Po 20 letech se ozvalo, že to byla chyba či omyl. Nikoliv, byl to zločin. Zrovna tak, jako nikdy nenalezené zbraně hromadného ničení v Iráku. Dočkáme se někdy omluvy. Pokud nebudeme věci a události správně pojmenovávat, pokud budeme zapomínat jména těch, kteří byli u toho, pokud je nebudeme volat k odpovědnosti, těžko tady něco změníme. Proč ani po 30 letech takzvané demokracie nemáme ten nejdemokratičtější nástroj, referendum? Proč se o něm bavíme vždycky jenom před volbami? Pokud nebudeme mít možnost v referendu rozhodovat o všech otázkách, může se situace opakovat. Zase
za nás. Někdo bude bombardovat, válčit, anebo jak se tomu říká, instalovat někde demokracii. Tohle už opakovat nechceme. Nevzdávejme to a požadujme referendum o všech otázkách. Děkuji. Děkuji paní Evě Novotné. Teď bych pozval k mikrofonu za České mírové hnutí pana Ondru Kozíka. Děkuji za slovo. Vážení přátelé, děkuji jménem Českého mírové hnutí za to, že jste přišli si připomenout toto zákeřné a ostudné bombardování Jugoslávie armádami NATO, které začalo právě před 20 lety. Chci říci jenom krátce pár slov. Právě v těchto dnech se koná v Bělehradě mezinárodní konference organizovaná Světovou radou míru a Bělehradským fórem za svět rovných, jímž tématem je právě připomenout zločiny NATO 20 let od této hanebné imperialistické agrese. Konference se účastní i zástupci Českého mírového hnutí. Pro Českou republiku má tato agrese zvláštní význam. Bombardování započalo jen několik dnů po oficiálním vstupu České republiky do NATO, které tak servilně nedávno připomínal pražský primátor v hromadné dopravě nahrávkou i vlaječkami na tramvajích. Tehdejší vláda Miloše Zemana poskytla bombardérům NATO český vzdušný prostor pro nálety. Do historie zůstane zapsané spojení humanitární povahy bombardování, které použil tehdejší prezident Václav Havel a tím ospravedlňoval vražedný útok. Proto nese i establishment České republiky zodpovědnost za imperialistické válečné zločiny. A tak tomu zůstalo po dalších 20 let. Vražedná destruktivní agrese Jugoslávie se svým propagandistickým doprovodem, s živým, nikdy neprokázaným odůvodněním, byla jen počátkem. Otevřela se Pandořina skřínka a rozpoutaly ruce imperialismu. Následovalo napadení Afghánistánu, Iráku, Líbie, Sýrie s celkem miliony mrtvých a zraněných, s rozvrácenými zeměmi a lidmi bez domovů. Proto se musíme postavit silám imperialismu a války a porazit je. Nezapomeneme, neodpustíme. Ať žije mír. Děkuji. Děkuji. Máme tu také přátelé z Polska, kteří jezdí s náma na Kosovo, odporují zbytky Srbů v těch enklavách, v těch getech, které na Kosovu zůstaly. Pan Marek Skavinský z organizace Za srbské Kosovo. Poláci za srbské Kosovo, říkám to. Dobrý večer vám všem, kteří jste se shromaždili při příležitosti 20. výročí bombardování. Letos máme 3 kulaté výročí. To je 630 let kosovské bitvy, bitvy na Kosovém poli, jež militárně vlastně nebyla rozhodnutá, ale znamenala něco jako pro Čechy Bílá hora a pro Polaky Katyňský les, to znamená vyhynutý elity národa. Pak máme 20 let agresí NATO na Jugoslávii a 15 let, řekl bych, dokončení ty agrese, to znamená březnového pogromu nad zbylým srbským obyvatelstvem v Kosovu a Metohii. Chci říct, že tou válkou, tou agresí bylo odstartováno 21. století. Proč? Nikoliv protože jsme předtím neměli dočinění s obdobnými agresemi, protože dějiny, jak polské, tak české, tak srbské, evropské a světové vůbec jsou plné nespravedlnosti, válek, protože v té 78. denní válce agresí se jak v čočce shromaždili jevy, které pak označují celých těch 20 let vlastně po celém světě. Co my tam máme? To je ta moderní, postmoderní, bych řekl, doba. Co my tam máme?
máme agresi, kterou se nenazývá agresi. Předtím, když někdo vypověděl válku, tak říkal, že to je válka. Tady bylo, to bylo co? Humanitární bombardování. To je jedno. Druhé. V rozporu s mezinárodním právem, ale jakoby legitimní. To je jistá schizofrenie. Jo? Legitimní na 100% lži. To byl případ Račák, obdoba Glivic, zejména mně blízka. To byl pak případ jednání, která nebyla jednání, neměla k ničemu vést. Málo kdo pamatuje, že v jugoslávské delegaci byli zastoupeni představitelé všech národností, které žijí v Kosovu a Metochii, včetně Albánců. Co tam máme ještě? Použití zbraní zakazaných právem, kazetové bomby, pohuzený urán. Co máme ještě? Odepsání smlouv, které se od začátku nedodržovaly. Od začátku. To znamená, ani rezoluce, dodnes oficiálně platná rezoluce OSN, jenž říká, že Kosovo je součástí Jugoslávie, a teď Srbska, co by nástupnického státu Jugoslávie, že se tam má vrátit 1000 srbských vojáků a policistů pro ochranu kulturních památek raz a dva pro ochranu vnějších hranic. To tam je napsáno a to stále platí. A pak jsme měli vyhlášení, jednostranné vyhlášení nezávislosti a pak jsme měli pod natlakem řešení Mezinárodního soudu Hágu, že, jak to bylo řečeno, jednostranné vyhlášení nezávislosti není v rozporu s mezinárodním právem, protože tohle právo nemluví o nic o jednostranném vyhlášení nezávislosti. Já jsem hned potom napsal zveřejný článek, kterým jsem napsal, že pro Srby ten verdikt neznamená nic, ani zhoršení, ani zlepšení jejich postavení ohledně kosovské otázky. Pro Srby ne, ale pro zbytek světa ano. Protože když zjistíte, že máte mocnou, dobrou podporu v nějaké mocnosti a vyhlásíte nezávislost, na jakémkoliv základě, nemusí být etnické, náboženské, může být hospodářské, jakékoliv. Když nejsou rozpory v nějakém regionu a někdo má zájem, aby byly, vždy lze jich nějakým způsobem vyvolat. Proto jsou média, u příkladu, které budou lhát. A když někdo řekne, že to je v rozporu s právem, tak řekněte, s jakým právem? Vždyť jednostranné vyhlásení nezávislosti není v rozporu s mezinárodním právem, protože mezinárodní právo neobsahuje tenhle pojem. A to bylo pod natlakem, bylo to řešení z roku 2010. Co ještě tam máme? A to, o čem jsem řekl, ta všeobecná lež. Já si dodnes pamatuji, že paralelně s bombardováním, s tou fyzickou agresí, byla mediální agresie, kterou symbolem byly každodenní konference Jamieho Shi, mluvčího NATO. Jasně, že pak se vyvraceli ty lži, když přišli na Kosovo, vstoupili jednotky KFOR, zjistili, že nejsou masové choroby Albánců. Spíše naopak. Začali se objevovat masovní hroby Srbů. No. Pak byl rok 2010, kdy se zjistilo, řeklo se oficiálně to, co bylo známe už předtím, o mafiánském charakteru
nové státní kosovské elity. Připomenu, že ty lidé, kteří obdrželi podporu od Američanů v roce 99, do roku 98 měli zákaz vstupu do Spojených států. Coby teroristé, jo. Takže pak, že svědkové, Albánci, kteří chceli svědčit proti mizeji, nebo odmítají svědčit a podobně a podobně. Takže, ale všechno, takže ta pravda pomaly na povrch, postupně na povrch vychází. Ale s jakým výsledkem? Že kdyby alespoň někdo přiznal alespoň chybu, alespoň řekl, že se stydí, nikoliv. Politické důsledky, i přesto, že ta pravda vyšla na povrch, jsou, zdá se, neodvratelné. A ještě jedno, už na závěr řeknu, co potvrzuje tomu tezi, že ta agrese proti Jugoslávie, co by, jako čočka, která se skupila všechny ty jevy, které pak vystupují jednotlivě v různých místech na světě během těch následních 20 let, je to, že nesmí se pokládat oficiální stanovisko státu jako určitě stanovisko dotyčných národů. Zní to paradoxně, když mluvíme o demokratických státech. Já mluvím o této, říká se tomu, fungujících demokracích. Řekli jste příklad České republiky. Stejně můžu říct o Polsku. Tam nebyly žádné akce na podporu kosovských Albánců, ani během roku 1998-1999, ani později. Ale hodně bylo iniciativ podporujících, já řeknu ne, možná ne to, že podporujících Srby, podporujících pravdu. Protože celá věc nespočívá v tom, že někoho mám rád a někoho nemám rád a proto jsem na jeho straně. Ne, rád mám pravdu a jsem na straně těch, kteří jsou na straně pravdy. V tom případě to byli akorát Srbové, protože branili svoje území a bránit svoje území bylo jim silou odmítnuto. Potvrzením příklad Polska je zajímavý. Polsko o něco rychleji než Česká republika uznalo takzvanou Kosovskou republiku. Na rozdíl od ostatních 21 států Evropské unie, které uznali Kosovskou, takzvanou Kosovskou republiku, Polsko je jediným státem, které nenavazalo žádné diplomatické vztahy, takže to uznání jenom na papíře. Je mi líto, že nejsme v takové pozici, jako je Španělsko, Rumunsko, Řecko, Slovensko a Kypr, ale alespoň jsme na lepší pozici, čestnější než ostatní 21 států Evropské unie. Ale zajímavý je ten rozdíl. Na jedné straně jsme uznali a na druhé straně jsme nenavazali diplomatické vztahy. Proč tomu tak je? Já vám řeknu proč. To je jeden z dokazů, taky vnější, netýkající se přímo toho, co je uvnitř nás, ale jeden z dokazů rozpolcení Polska, které se stále prohlubuje. Uznání státnosti je věc vlády, diplomatické vztahy je věc prezidenta. Prezidentem, který odmítl nejenom poslat ambasadora do Prištiny, ale vůbec navazat jakékoliv vztahy, byl neboj Lech Kaczyński. Z politického prostředí, které teď v Polsku vládne a velmi se nelíbí Bruselu, Berlínu. Velmi se nelíbí. A Kosovskou republiku, takzvanou Kosovskou republiku, uznala tehdejší vládnoucí garnitura, která teď tvoří takzvanou totální opozici, oni sami sebe tak jmenují, a škody svojí vlasti v Polsku, kdekoliv je to možné, v zahraničí.
Děkuji. Děkuji Markovi Skalinskému, který nás trošku zasvětil i do vnitřní polské politiky. Chtěl bych připomenout, že ta propaganda, která běžela proti Srbsku a proti Jugoslávii, běží dál. Jmenuje se Soud pro bývalou Jugoslávii v Hágu. A už jenom čísla ukazují, jak ten soud je spravedlivý. Srbové byli dohromady odsouzeni na 1400,5 roku vězení. Zatímco Albánci je 13 letů. Evidentní vrah dnešní předseda vlády Kosovské republiky Ramuš Haradinaj nedostal žádný rok. Pustili ho ve Francii, i když je na něj vypsaný mezinárodní zatykač. Prý to propuštění stálo 50 milionů dolarů, který fasoval francouzský stát za tohleto propuštění. On, Haradinaj, je prokazatelně vrah, osobní vrah, při 67 vraždách. Dalších 267 nařídil a nařídil únos 400 lidí. To je dnešní reprezentant kosovských Albánců. Já bych rád pozval k mikrofonu paní spisovatelku Lenku Procházkovou. Děkuji za slovo. Já jsem si to napsala, když jsem spisovatelka, a nazvala jsem svůj příspěvek Mašiny bez bohů. Autoři starořeckých dramat vymysleli způsob, jak vyřešit neřešitelnou krizi zásahem z hůry. Ten vynález se jmenoval Deus ex machina. Spočíval v tom, že představitel některého z olympských bohů se za pomoci kladky snesl na jeviště a vedoucím projevem objasnil situaci. Pak nařídil klid zbraní, potrestal zloduchy a ověnčil hrdiny. Diváci prožili katarzi a odcházeli domů s uklidňujícím vědomím, že život lidí podléhá etickým principům, nad jejichž dodržováním bdí vyšší autorita. O vnitřní očistu člověka a zušlechťování jeho života usilovali napříč časem náboženští i političtí reformátoři, filozofové a umělci z různých kultur. Až do nedávna. Současný svět náš ve zdejší, v němž prožíváme své životy, se od očistného principu katarze už vzdálil. Každý den se dovídáme o útocích zla, zapalujeme svíčky jeho obětem, ale není tu žádný spravedlivý Deus ex machina, který by strestal viníky a svou autoritou nastolil smír. Zástupnou institucí se zdála být Organizace spojených národů. Tento moderní, lidskou dohodou uznaný kolektivní bůh však ztrácí účinnost, když mašiny, přinášející z nebe místo očisty smrt a zmar, mohou směřovat ke svým cílům i bez mandátu OSN. Zlovolným předznamenáním této změny byla právě agrese proti Jugoslávii nazvaná bezostyšně spojená síla. Dnes už je to 20 let od toho soumraku, kdy dopadly první bomby. Ničení a zabíjení trvalo 78 dní. Teprve pak zasáhla Rada bezpečnosti OSN. Její rezoluce 1244 sice přiměla agresory ukončit bombardování, ale další body
požadující, aby Kosovo zůstalo integrální součástí svrchovaného Srbska a definující bezpečnostní podmínky soužití obyvatel splněny nebyly. Podlomená autorita OSN nezabránila následnému odtržení Kosova a jeho nelegálnímu uznání, na kterém, jak už bylo řečeno, se podílel i náš ministr zahraničí Karel Schwarzenberg. Zbudování obrovské vojenské základny v protektorátu Kosovo se pak stalo dalším krokem na cestě směřující k násilné přeměně světa. V jejím plánování je zabíjení civilistů, čili takzvané vedlejší účinky neboli efekty, od počátku výslovným předpokladem. Věděli o tom i členové české vlády, když na svém nočním jednání z 19. na 20. března 1999 odhlasovali až na několik čestných výjimek přelety bombardéru NATO naším vzdušným prostorem a umožnili smrtonosným mašinám používat naše letiště. Český dramatik Václav Havel, předpokládám, znal princip, mravní princip antických dramat. Předpokládám, že znal i chartu OSN. Přesto nálety na srbské cíle hájil a pokládal je za legitimní. Cituji. Domnívám se, že během zásahu NATO existuje jeden činitel, o kterém nikdo nemůže pochybovat. Nálety bomby nejsou vyvolány hmotným zájmem. Jejich povaha je výlučně humanitární. To, co je zde ve hře, jsou principy, lidská práva, jimž je dána taková priorita, která překračuje i státní suverenitu. A to poskytuje útoku na Jugoslávskou federaci legitimitu i bez mandátu Spojených národů. Je to přesná citace slov někdejšího českého prezidenta. Slov, ze kterých vyplývá, že Srbům nelze přiznat lidská práva, ale pouze kolektivní vinu. Je ohromující, kam se ve svém smýšlení posunul obdivovatel Gándhího a přítel tibetského Dalajlámy. Čekat pokání od mrtvého je samozřejmě marné. Důležitá je katarze těch, kteří žijí. Současný prezident České republiky už k ní dospěl svým nedávným vyjádřením, v němž schválení bombardování bývalé Jugoslávie českou vládou hodnotí s odstupem 20 let jako chybu a označuje akci Severoatlantické aliance uskutečněnou bez mandátu OSN za akt mocenské arogance. Václav Klaus toto věděl už před 20 lety a dnes jsme se dověděli, že jeho syn také. Někdejší ministryně zahraničí USA Madeleine Albrightová však dodnes pokládá výsledky bombardování za svůj největší politický úspěch a těší se z medaile za zásluhy o demokracii, kterou ji nedávno připnul současný ministr zahraničí České republiky, tentýž osvícený člověk, který hajlování banderovců pokládá za neškodnou lokální záležitost, nepodléhající kritice. Amba! Amba! Když význam slov jako demokracie, lidská práva, spravedlnost nebo humanita ztrácí smysl a mezinárodní smlouvy připomínají jen cáry papíru,
když mašiny bez bohů a dálkově řízené střely rozhodují o bytí či nebytí lidí, co ještě zbývá člověku, aby dál věřil, že jeho život má vyšší smysl než jenom přežívání podle diktátu mocných, kteří si dali amputovat svědomí. Tyto otázky si mnozí pokládáme každý den. Ovlivňují i obsah našich snů. Naše děti, až na výjimky, si ale takové otázky nekladou. A našemu neklidu nerozumí. Ztratili instinkt. Záměrně jim bylo odepřeno vnímat, chápat a hodnotit souvislosti. Necítí ve vzduchu předzvěst veliké války. My ano. A to nás činí odpovědnými za dobu, ve které žijeme. Truchlit nad mrtvými je lidská přirozenost. Ale dnes už to nestačí. My musíme ve jménu člověčenství uhájit smysl života. A to i pro ty, co se teprve narodí. Jediné, o co se můžeme opřít, je naše vlastní odvaha. S odvahou ke společnému odporu proti zvůli programátorů, kteří planetu Zemi pokládají za svou laboratoř, dokážeme, že nejsme pokusná morčata, ale lidé. Lidé disponující rozumem a svědomím. Nic není ztraceno, dokud to nevzdáme my sami. Děkuji. Děkuji paní spisovatelce Lence Procházkové. Děkuji taky vám.